Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RY 106 se věnuje slovním úlohám o směsích. Tyto úlohy se zabývají mícháním dvou látek o různých teplotách T1 a T2. Po určité době se teploty smíchaných látek vyrovnají na jisté výsledné teplotě T, která leží mezi hodnotami T1 a T2. Ve fyzice tento jev vysvětlujeme tak, že látka o vyšší teplotě T1 předá teplo látce o nižší teplotě T2. Vyjadřujeme to rovností M1 krát C1 krát T1 minus T rovná se M2 krát C2 krát T minus T2, kde M1 a M2 jsou příslušné hmotnosti obou látek a C1 a C2 jsou konstanty měrné tepelné kapacity. Protože budeme vždy míchat stejné tekutiny, bude platit rovnost obou měrných kapacit, takže naše rovnost se zjednoduší do tvaru M1 krát T1 minus T rovná se M2 krát T minus T2. Někdy budeme místo hmotností znát objemy. A protože hmotnost můžeme vyjádřit vztahem M rovná se V krát ρ, kde ρ je hustota tekutiny, můžeme místo předchozí rovnosti také psát V1 krát T1 minus T rovná se V2 krát T minus T2. Řešená úloha číslo 1. 3 litry vroucí vody jsme ochladili jistým množstvím vody o teplotě 20 stupňů Celsia. Tak, že jsme dostali vodu o teplotě 50 stupňů Celsia. Kolik litrů chladnější vody jsme použili? Tuto úlohu budeme řešit pomocí rovnosti V1 krát T1 minus T rovná se V2 krát T minus T2, kde teplota T1 je větší než teplota T2. Nejprve si podmínky dané úlohy zapíšeme do zápisu. Protože vroucí voda má teplotu 100 stupňů Celsia, množství 3 litry si označíme objemem V1 rovná se 3 litry. A teplotu T1 pak 100 stupňů Celsia. Množství chladnější vody máme určit. Proto si napíšeme V2 otazník a teplotu T2, která přísluší chladnější vodě, pak T2 rovná se 20 stupňů Celsia. Výsledná teplota po dosažení rovnováhy je 50 stupňů Celsia a to zapíšeme jako T rovná se 50 stupňů Celsia. Nyní si z dané rovnosti vyjádříme objem V2. A to tak, že zaměníme strany a celou rovnici vydělíme výrazem T minus T2. A dostaneme V2 rovná se V1 krát T1 minus T lomeno T minus T2. Nyní můžeme ze zápisu úlohy dosadit příslušné hodnoty, tedy V2 rovná se 3 krát 100 minus 50 lomeno 50 minus 20. A vypočtením tohoto zlomku pak dostaneme řešení V2 rovná se 5. Vypočítali jsme množství chladnější vody V2 rovná se 5 litrů a můžeme zapsat odpověď. Použili jsme 5 litrů chladnější vody.
Řešená úloha číslo 2. K 20 litrům vody o teplotě 80 stupňů Celsia jsme přilili 10 litrů vody neznámé teploty. Teplota vody se ustálila na 60 stupních Celsia. Určete teplotu vody, kterou jsme přilili. Opět budeme danou úlohu řešit pomocí rovnosti V1 krát T1 minus T rovná se V2 krát T minus T2, kde teplota T1 je větší než teplota T2. Teplejší voda má teplotu 80 stupňů Celsia. A proto objem 20 litrů zapíšeme do zápisu jako V1 rovná se 20 litrů a příslušná teplota T1 rovná se 80 stupňů Celsia. Označíme množství chladnější vody o neznámé teplotě V2 rovná se 10 litrů a neznámou teplotu, tedy teplotu T2, máme vypočíst, tedy T2 rovná se otazník stupňů Celsia. Výsledná teplota po dosažení rovnováhy je 60 stupňů, tedy zapíšeme T rovná se 60 stupňů Celsia. Ze zadání úlohy vyplývá i z našeho zápisu, že máme určit teplotu T2, kterou si z dané rovnosti obecně vyjádříme. Nejprve si přehodíme strany, aby neznáma T2 byla na levé straně. Nyní se zbavíme závorky. A to například tak, že celou rovnici vydělíme objemem V2 a dostaneme T minus T2 rovná se V1 krát T1 minus T lomeno V2. Závorka na levé straně už není nutná a proto si můžeme danou rovnici přepsat jako T minus T2 rovná se V1 krát T1 minus T lomeno V2. Převedením teploty T z levé strany na pravou, tedy zde bude minus T, a vydělením celé rovnice číslem minus 1, to proto, abychom se zbavili znaménka minus u teploty T2, pak dostaneme výsledný vztah pro výpočet teploty T2. Nyní dosadíme ze zápisu úlohy za teploty a objemy a dostaneme tuto rovnost. Vypočítáme hodnotu zlomku 80 minus 60 je 20, krát 20 je 400, děleno 10 je 40, tedy dostanu T2 rovná se 60 minus 40, což je 20. Získali jsme teplotu chladnější vody, T2 rovná se 20 stupňů Celsia a můžeme to zapsat do odpovědi. Přidali jsme vodu o teplotě 20 stupňů Celsia. Úloha na procvičení. Zemanovi mají doma bazén, do kterého napouštějí 25 metrů krychlových vody. Přejí si, aby měla teplotu 24 stupňů Celsia. Proto míchají vodu z vodovodu o teplotě 11 stupňů Celsia s vodou ohřátou v kotli na teplotu 76 stupňů Celsia. Kolik které vody takto spotřebují? Následuje řešení této úlohy. Ze zadání úlohy vyplývá, že máme zjistit množství jak teplejší vody o teplotě 76 stupňů Celsia, tak také vody chladnější o teplotě 11 stupňů Celsia. Zapíšeme si podmínky této úlohy do zápisu. Budeme postupovat podobně jako v předcházejících příkladech. Tedy vycházíme ze stejné rovnosti, kde teplota T1 je větší než T2 a do zápisu si označíme objemy V1 a V2 jako
otazník. Tedy V1 rovná se otazník metrů krychlových, k ní příslušná teplota T1 76 stupňů Celsia, V2 rovněž otazník metrů krychlových, teplota T2 11 stupňů Celsia. Výsledná teplota po nastolení rovnováhy je pak T rovná se 24 stupně Celsia. Protože nemůžeme mít dvě neznámé, využijeme toho, že celkové množství vody je 25 metrů krychlových. A například objem V2 vyjádříme výrazem 25 minus V1, kterým nahradíme také objem V2 v naší rovnici. A dostaneme V1 krát T1 minus T rovná se 25 minus V1 krát T minus T2. Obecné řešení je v tomto případě složité, proto si hned dosadíme a teprve poté vyjádříme objem V1. A dostaneme V1 krát 76 minus 24 rovná se 25 minus V1 krát 24 minus 11. Určíme hodnotu závorek a dostaneme 52 V1 rovná se 13 krát 25 minus V1. Nyní závorku odstraníme a získáme rovnici 52 V1 rovná se 325 minus 13 V1. Nyní převedeme minus 13 V1 na levou stranu a po sečtení pak dostaneme 65 V1 rovná se 325. Vydělením rovnice 65 pak dostaneme řešení ve tvaru V1 rovná se 5. Tímto jsme zjistili množství teplejší vody, tedy V1 je 5 metrů krychlových. Abychom získali množství chladnější vody, za V1 dosadíme do tohoto výrazu a vypočítáme 25 minus 5 je 20 metrů krychlových vody. A můžeme napsat odpověď. Spotřebují 20 metrů krychlových vody z vodovodu a 5 metrů krychlových ohřáté vody z kotle.